Regulární jazyky a regulární výrazy jsou jednoduchým nástrojem nebo formální strukturou, která vám umožňuje jednoduše vyhledávat v textu nebo nahrazovat text, a to poměrně sofistikovaným způsobem, pokud to porovnáme s jednoduchým vyhledáváním například ve webovém prohlížeči, kde prostě zmáčkneme zkratku CTRL-F a snažíme se vyhledat nějaký konkrétní řetězec. Regulární jazyky, tedy regulární výrazy, které je popisují, toho však umí mnohem víc. Jak jsme již mohli číst v předchozím textu v kurzu, tak jde v podstatě o tu nejjednodušší třídu jazyků v oblasti teorie formálních jazyků v chomskyho hierarchii, které vám zjednodušeně umožňují dělat takové operace, jako je vyhledání několika možností, jak řetězec může vypadat, případně se může struktura opakovat libovolněkrát, nebo můžete spojovat řetězce dohromady. Toto si nyní ukážeme na jednoduché ukázce. Provedeme si to na softwaru Wildgem, o kterém jsme již mluvili. Je to velice jednoduchá utilitka. Samozřejmě, že existuje spousta nástrojů i v takových těch běžných třeba textových editorech typu PSPad, Notepad++. Můžete regulární výrazy využít, ale tento nástroj je poměrně unikátní v tom, že vám umožňuje takzvanou regexovou syntaxi používat na intuitivní úrovni. Můžete tedy vytvářet jednoduše regulární výrazy v regexovém formátu, ale můžete si je naklikat postupně, vytvořit pomocí velice jednoduchých tlačítek a je to i pro vás vlastně mnohem jednodušší, než se učit poměrně složitou syntaxi. Jistě, že tomu, kdo se naučí, kdo vytvoří třeba pár příkladů, nemusí už připadat ta regexová syntaxe, tak jak ji zde vidíme, jako nějaká příliš náročná. Nicméně regex obsahuje velmi mnoho možností, my se určitě nedostaneme zde v tomto kurzu ke všem, ale chtěl bych vám ukázat, jak můžete některé činnosti, které byste jinak dělali obrovskou spoustu času, můžete jednoduše zautomatizovat, takže je budete mít hotové na jedno kliknutí v průběhu pár sekund. Takže Wildgem je aplikace určená primárně pro operační systém Windows, nicméně věřím tomu, že podobných nástrojů existuje i na jiných operačních systémech více, nicméně otázkou zda je tak účinný zejména třeba pro učení regulárních výrazů, ale to sem nepatří, my se chceme zaměřit na tento jednoduchý nástroj. Wildgem má velice jednoduché rozhraní, existuje mnoho verzí, možná se setkáte s nějakými staršími verzemi. Tato verze Wildgemu 2.10, na který jsem vám dal odkaz a máte ji v kurzu tuto verzi uloženou. Vlastně je to portabilní aplikace, nemusí se instalovat do systému, pouze si ji stáhnete a spustíte. Ona vám pouze v adresáři, kam si ho tedy uložíte, vytvoří konfigurační soubor, který se dá kdykoliv smazat. Může to být dobré pro vás, že vám vlastně zůstanou zachována vaše nastavení, která potřebujete používat. Co je u té vyšší verze než oproti těm starším dobré, že můžete si taky nahrát již dříve vytvořený projekt, tak jak jsem to udělal třeba v tomto příkladu, a můžete si samozřejmě své pokusy uložit. Takže, co můžeme s Wildgemem dělat? Představme si velice jednoduchou úlohu. Já jsem tady připravil text, který obsahuje dvě e-mailové adresy, mohlo by jich být samozřejmě tisíce, možná miliony a nebyl by v tom žádný rozdíl, ale pro jednoduchost tento příklad, který vás má naučit, jak s Wildgemem pracovat, bude bohatě prozatím dostačovat. Jde mi tedy o to, tato úloha případová je o tom, že bychom chtěli jednak v textu vyhledat e-mailové adresy a potom bychom, a to je možná ještě to silnější, to je ta silnější činnost, kterou můžete s Wildgemem dělat nebo i s jinými nástroji, chtěli bychom ten text nějak přetransformovat, aby prostě ta e-mailová adresa byla v tom vašem textu vypsaná v nějakém jiném formátu.
Já třeba v tomto příkladu bych si chtěl z té e-mailové adresy získat a jednotlivě vypsat jméno, které je tedy před zavináčem, potom bych chtěl z této adresy vytáhnout doménu druhého řádu a doménu prvního řádu a všechny bych chtěl hezky vypsat, tak jak to tady vidíte už v tom výsledku, který vám Wildgem umožňuje. To znamená ve tvaru například ta adresa hashim@seznam.cz se prostě přetransformuje pomocí regulárního výrazu do tvaru jméno dvojtečka, dané jméno, doména 2, daná doména 2, která patří k tomu konkrétnímu e-mailu a doména 1, dvojtečka, doména prvního řádu, která v té e-mailové adrese tedy je. To znamená, já to mám připravené, můžeme to klidně potom vyzkoušet i sami zpětně naklikat, ale abyste pochopili to rozhraní Wildgemu, vy vlastně můžete intuitivně vytvářet ten regulární výraz zde v tomto políčku. Můžete tady používat prvky, které v tom vašem řetězci, který chcete vyhledávat, chcete zvýraznit. Co bych možná zdůraznil na začátek, velice silná je práce s takzvanými skupinami. Vy můžete totiž v tom vyhledávaném řetězci označit určité části, tak jak to chci třeba v tom mém případu, kdy se snažím vzít část jména, vzít část domény druhého řádu a vzít část domény prvního řádu. Čili k tomu slouží tento přepínač nebo toto tlačítko skupina, které vám tu danou část toho řetězce, se kterou chcete pracovat, dá do skupiny. A co je důležité, vy se na ty skupiny potom můžete odkazovat při nahrazení. To znamená, že já potom můžu využít, vidíte, že je zde taková konstrukce $1, tím říkám, že se chci odkázat, chci tedy vložit do toho nahrazovaného textu část mého řetězce, který je uzavřený v skupině první. A tak dále, to znamená $2 znamená skupinu 2, $3 znamená skupinu 3, čili tu doménu prvního řádu, to čím vlastně ten e-mail končí. Jak tedy v těchto skupinách jednotlivých vidíte, že jsou zde takovými oranžovými kulatými závorkami uvozené, jak si tedy vlastně můžete do těchto skupin přidávat jednotlivé části tohoto řetězce. Vidíte, že je zde zápis, který jsem si tam tedy naklikal pomocí tlačítek, respektive já jsem ho doplnil potom i ručně. Vy samozřejmě můžete do toho výrazu, který vytváříte, i zasahovat. To znamená, že já jsem si tu vlastně vytvořil nejprve skupinu znaků malá písmena od A až do Z, můžete tedy použít i rozsah, nemusí jít jenom o konkrétní výčet konkrétních znaků, ale můžu říct, že chci všechny malé písmena od Ačka do Zka. Pak je tam tečka, protože v názvu, ve jméně v té e-mailové adrese může být klidně i tečka, tak jak to vidíte na tom druhém e-mailu v příkladu, to znamená hashim.habiballa. A pak jsou to číslice, obvykle se můžou číslice používat i ve jméně, čili opět rozsah číslice 0 až 9. Pokud byste to naklikávali z těch tlačítek, tak samozřejmě můžete použít skupiny, to znamená, nemusel bych vlastně ani vyjmenovávat všechna písmena, mohl bych si prostě jednoduše říct, že chci všechny čísla, takže použil bych tuto značku a mělo by to všechny číslice desítkové soustavy a mělo by to stejný význam jako ten zápis 0 až 9. Já to ale vrátím prozatím a co je dál možné využívat, to jsou především iterace. To znamená opakování. Já totiž chci, aby se mi ty písmenka, tečka a číslice mohly libovolně krát opakovat. Jak jsem zdůraznil v textu předtím, samozřejmě, že tohle je zjednodušený příklad, jistě by mohlo v tom jméně, v e-mailu být ještě více znaků, mohli byste si je všechny vypsat, třeba nějaké underscory, pomlčky a podobně. V tomto jednoduchém případě tedy počítám s tím, že jméno v e-mailu může mít jenom malá písmena, číslice a tečku. Tím, že jsem si zde klikl, můžeme to i provést, že chci tu skupinu opakovat, to znamená využiju repeat
tak vidíte, že se mi pak můžou v podstatě v jakémkoliv počtu opakovat tyhle ty znaky, které jsem tam ručně vyjmenoval. Mám tedy to jméno vlastně uvozené do skupiny 1 a tím se mi zajistí, že se mi přenese potom při nahrazování tahle ta část mého vyhledávaného řetězce a můžu se na ní odkázat pomocí toho dolaru. Dále tady máme přímo znak, který v e-mailové adrese musí nutně být, a to je zavináč, který jsem tam prostě vypsal, protože e-mailová adresa má jméno, zavináč a potom je tam doména 3. doména 2. řádu, doména 1. řádu, případně samozřejmě zase to je zjednodušený příklad, který tu mám a ona by ta doména mohla vypadat ještě trošku složitěji. Co se dál může použít za tlačítka? Tak zřejmě budete často používat, pokud si budete chtít vytvořit nějaký ukázkový regulární výraz, můžete použít tlačítko pro vložení jednotlivého znaku, mnoha znaků, to jsou takové obvyklé akce, které při tvorbě regulárního výrazu děláme. Ale můžete si samozřejmě i sami customizovat, jaké znaky tam chcete, čili můžete do toho, co Wildgem vám umožňuje jednoduše vytvářet i zasahovat. A tak jako já jsem si tady udělal jistý výčet znaků, které se můžou na tom místě vyskytovat a které se pak můžou opakovat. Z těch operací, které bych možná v tomhletom jednoduchém příkladě ještě zdůraznil, tak ty výskyty mohou být samozřejmě i vícenásobné, takže mají nějaký rozsah. Chcete třeba, aby se tam vyskytoval nejméně 2x, nejvýše 4x, toho pak můžete dosáhnout těmito operacemi. Dobré je, že v tom Wildgemu máte možnost i si, pokud chcete použít nějakou z těch možností, jak si tam vložit ty části toho výrazu, tak se vám při najetí na tlačítko zobrazí i taková jednoduchá nápověda, co vlastně dané tlačítko způsobuje. To znamená, vidíte, že třeba to tlačítko multiple je jakousi rozšířenou verzí opakování, čili můžete udělat opakování v určitém počtu. To znamená třeba zde bychom měli takové, které bude opakovat symbol T, tak jak je tam uvedeno na příkladu 3x. Nicméně lze to dělat nejenom pro konkrétní počet, ale i pro nějaký rozsah. To znamená, že třeba ten příklad tady uvádí, že když dáte to značku 3x7, tak se tím myslí, že chcete nejméně 3T a nejvýše 7T. A všechny výrazy, které tomu budou opakovat, regex takzvaně zmečuje, to znamená, bude je považovat na tom místě za správné. Tak, pak jsou tu ještě takové další dodatečné operátory, které umožňují třeba, chcete-li nějak ovlivnit, co všechno musí předcházet nebo se nacházet za daným výrazem, nějaké konkrétní věci, které tam musí být. V našem příkladu takovéto věci nepotřebujeme. Můžete taky využít, protože v těch příkladech často potřebujete třeba ignorovat mezery, tabulátory, to znamená takzvané white space, čili znaky jakési netisknutelné, takže můžete zjednodušeně, abyste je nemuseli všechny vyjmenovávat, použít třeba právě tady ten regexový ekvivalent, kde se vlastně znamená \s v tom regexovém zápisu, jakýkoliv tenhle ten znak, který tedy je netisknutelný, ale vyskytuje se. Například další takový často používaná struktura je odřádkování, to znamená, chtěli byste vlastně mít třeba část toho řetězce, pak by následoval odřádkování, nový řádek a ta druhá část toho řetězce by se vyskytovala až na novém řádu. Vidíte, že i ono se počítá s tím, že to odřádkování nemusí ve všech operačních systémech, souborových systémech být stejné. Takže víte, že třeba často v některém systému se používá znak s ASCII kódem 10, někde znak s ASCII kódem 13, někde jsou vlastně povinné nebo můžou být oba dva. To znamená, pokud použijete zde ty předpřipravené jakési makra, které ten Wildgem umožňuje používat, tak to máte velice jednoduché, nemusíte zkoumat tu
nepříliš čitelnou regexovou syntaxi. Tak, já jsem potom za tím znakem zavináč tedy použil ještě 2 skupiny, protože chci získat z toho e-mailu doménu druhého řádu, tečka, doména prvního řádu, čili zde jsem použil už to klasické, chci, aby se tam vyskytovalo několik znaků, čili jakýkoliv počet znaků alfanumerických. Vždycky je taky dobré, že vám ta nápověda ukazuje, jaký je ekvivalent tohoto zjednodušeného znaku, čili to, co nám ten Wildgem přináší, je v tom regexu. To znamená, vidíte, že třeba tady ta je speciální Wildgemová značka dvojité kolečko odpovídá v regexu zápisu v hranatých závorkách A až Z, malá, velká a poté máme vlastně značku plus. Ta značka plus vlastně odpovídá i tomu, když se seznámíte s teoretickými základy teorie jazyků, tak my používáme hvězdičku jako opakování v počtu 0 až nekonečno, plusko, tu značku používáme taky v těch formálních zápisech, čili od 1 do nekonečna. Otazník, ten vlastně znamená, že se tam může a nemusí daný znak vyskytovat. No, když se nyní podíváme, co vám vlastně regex v tom jeho jakémsi obrázkovém intuitivním zápisu vyprodukuje, tak vidíte, že on vám vždycky, když budete ten výraz vytvářet, bude dělat tu takzvanou standardní regexovou syntaxi. Bavili jsme se tedy o tom, že můžou v té regexové syntaxi být jisté niance, tak jak je to obvyklé i třeba v některých jazycích z rodiny C++, jsou různé mutace a i když je ta základní syntaxe stejná, můžou se tedy nějak lišit tyto některé speciální funkce, některé speciální konstrukce. Takže toto je taková základní regexová syntaxe. Zrovna pro ten náš příklad myslím, že byste neměli mít problém využít tenhle ten zápis, který je už tedy v té standardní regexové syntaxi v jakémkoliv klonu toho regexu, ať už pro Perl, pro PHP, pro Java, pro Python, toto by mělo fungovat úplně kdekoliv. No a co nám tedy ten regex umožní, protože Wildgem tedy nejenom, že umožňuje vytvořit ten výraz, ale můžete ho rovnou aplikovat, tak na tom mém připraveném textu, ve kterém jsou ty 2 e-maily, já produkuji výsledek, kde nahradím ty jednotlivé části toho regulárního výrazu. On mi tedy v prvé řadě vyhledá všechny výskyty, které odpovídají tomu mému zápisu. Mohl by tady být další text, který by samozřejmě neprošel tím zmečováním, protože by neodpovídal e-mailové adrese, ale všechny ty výskyty, kde by to takto bylo, tak já bych mohl potom do nějakého nového generovaného souboru nahradit tak, jak jsem chtěl, to znamená, chci vlastně jakoby vypíchnout jméno, to konkrétní z toho daného e-mailu, doménu druhého řádu, doménu prvního řádu. A výhoda je, že toto je jednoduché, máme tady jen 2 e-maily, ale představte si, měli byste tisíce, miliony e-mailů, takže v podstatě během několika vteřin byste měli tuto práci, kterou byste jinak dělali ručně neskutečně dlouho, tak byste měli vyřešenou.